Hezký a veselý den, milí diváci. Veselý to, protože máme v studiu našeho Tomáše Bordla. Ahoj, Tomíku. Ahoj, ahoj, přátelé, já vás moc zdravím a věřím, že si uděláme dneska takový radostný pokoukáníčko, že se budete rádi s námi koukat a že si prostě uděláme krásný den a že se třeba spolu i navlníme na novou epochu, která přichází. A opravdu je blízko. Takže já jsem moc rád, že Alžbětka mě pozvala, protože pro mě vždycky ty natáčení jsou posvátný. Takže já se vždycky fakt připravím a beru to takový jako rituál. Tak věřím tomu, že vás můžeme vtáhnout do toho našeho rituálu, že můžete s náma prožít nějakou část. A obzvlášť táhnu do toho našeho tématu, veď? No, ono opravdu, přátelé, bych řekl, se blíží výjimečný období a já bych se možná vrátil úplně hodně na začátek, kdy možná ani jeden z nás ještě nedýchal a naše duše ještě byly úplně někde... Na houbách, se říká. Možná na houbách a ještě možná dávno za houbami. Byl to věk, kdy opravdu ten Bůh tvořil a vznikla esence ve své podstatě nějaký nehmotný a posléze až dolů hmotný sféry. A k tomu bylo zapotřebí jako Boha Matku a Boha Otce. A ve své podstatě my samozřejmě to máme v tom principu našeho života jako rodinného života, že máme tatínka a maminku, ale musíme si představit, že ten princip, jako kterému říkáme Bůh Otec, Bůh Matka, je de facto téměř jako neslučitelný s tím, jako řekněme, naším jako otcovským a maminkou. Je to opravdu, jako řekněme, vysoký duchovní princip a nemůžeme ho úplně uchopovat jaksi mozkovýma buňkama, ale jaksi racionálním, ale musíme jít za to ratio, protože tam ten mužský a ženský princip je úplně jiný. No a tam vlastně vzniknul ten svět, nejenom náš, ale řekněme ten kosmický prostor a nejenom kosmický, ale řekněme ten nehmotný a všechny různé sféry. No a to vlastně splodila bohyně matka. Takže je potřeba říct, že vlastně my Boha nazýváme Otcem, ale musíme si uvědomit jednu velice důležitou věc, že v Otci dříme i ta Matka. A uběhlo obrovské množství času a teď se zase po dlouhé době, věřil bych, nechci až úplně říkat časově nějaký horizont, ale toto období jakoby té nové epochy, té matky nebo toho ženského principu, kosmického ženského principu, tady opravdu dlouho nebyl. Opravdu velice, velice dlouho. No a bych řekl, jedno z největších možná mystérií, který nás všechny čeká, není to jenom mystérium Ježíše, mystérium Panny Marie, není to jenom mystérium bohyně Isis, ale je to vlastně mystérium prapůvodního trůnu. Ten vlastně nejvyšší trůn, na kterým sedí, řekněme, oba dva atributy, jak ten mužský, tak ten ženský, ale ve svým podstatě všechno se nějakým způsobem slévá. A totiž Bůh Otec už opravdu tvořil velice dlouho a je čas, aby se na chvilku vydal na odpočinek. Když to, berte to tak nějaký metamorfóze, který tady mluvím, nějak se snažím to vysvětlit, protože my se bavíme opravdu o něčem tak naprosto duchovním, tak obrovským, že popsat to vlastně naším slovem je pořád jenom opisování toho, co se skutečně děje. Já bych možná do toho ještě vložila to, že vlastně žijeme v patriarchálním systému. Před patriarchálním systémem byly jiný systémy a ty uznávaly obě dvě polarity, ano, ženskou, mužskou, bohyní Boha. Ano. A vlastně tenhle starý patriarchální systém svým způsobem končí a nahradí ho systém jednotný, nebo taky možná obou pohlavní. Ano, ano, ano. Ne, ale... Čili
že i ten ženský princip bude mít tady svoji důstojnou roli. Tak, a Zbytka to řekla i krásně a ještě bych chtěl říct, berte taky to, že v našich životech je důležitá radost a tenhle úsměv, který tady byl, je důležitý, jenomže odbočuju k tomu, protože my ho skutečně dostáváme na cesty jeden z velkých všemů a tím je radost. Tím je projev radosti a tou radostí dokážeme prostě růst, nebo jestliže sužujeme naše bytí vlastně nějakýma negativníma věcma, tak tím ve svým podstatě stahujeme tu naší duši. Takže smích je lék skutečně pro naše cesty, tak pojďme se i vlastně smát, protože to bohyně a Bůh taky opravdu miluje, jako protože chce ty šťastné bytosti. A ty si řekla ano, jednu tu důležitou věc, že skutečně jako kdyby ten patriarchát, který tady doposavat, řekněme, panoval. Ještě bych řekl jednu důležitou věc. My jsme na tohle všechno museli obrovsky dozrát. Není to, bavíme se v tomto videu, jako kdyby to bylo namazat si máslo na chleba. Ale ono to tak opravdu není. Je to dlouhosáhlý vývoj, jak bych řekl, těch duchovních sfér, tak samozřejmě všechny ty duchovní sféry se na tom ve své podstatě podílí tak nějakého kosmického vědomí, tak zároveň ale vlastně každý individuality té duše, že vůbec jako lidstvo, pozor, teď tohle bych tady chtěl jako říct, že vlastně vůbec toužíme po něčem krásném, že vlastně toužíme po tom ženským principu, že to je ten vyšší intuitivní princip, který nedráncuje, který není chamtivý, který není hladový, který nezotročuje a tak dále. Že opravdu i tomu se museli dozrát, jo, protože ve svým podstatě přijmout takovýto princip je už taky nějaká, bych řekl, zodpovědnost nás všech, jakoby, a taky bych řekl, jakoby v tom smyslu je to důležitý a vážný. To znamená, vůbec, že k tomu postupně dochází, je zázrak, ale blízká se na lepší časy. A chtěl bych k tomu říct, že teď každý může říct, no jo, ale já se modlím k Bohu, nebo prostě máme to tam zandaný, že vlastně Otče odpust mi, a máme tam vlastně daný jenom tento princip jako kardinální, ale jak se i toto se bude měnit? Musíte si uvědomit jednu věc, že ten Bůh jako nezmizí, on se promění. On, jak si i on sám prochází, řekněme, ten prátrum, bavíme se o vědomí, že jo, řekněme, ten prátrum není nějaký vědomí, je to vlastně božský princip, je to božský stav, který najednou se stane, řekněme, opravdu, když to řeknu velice jednoduše, se stane ženským principem a ten mužský se jako vrátí a půjde do spánku a řekněme, bude vládnout jakoby ten ženský princip. Rozumíte mi, jak nějak... A nebudou třeba oba dva vedle sebe, jenom ten ženský se vlastně postaví vedle toho mužského principu, tak, nebo se přidá tak. A na chvilku bude víc zářit, protože musí doplnit tu ten obrovský deficit? Řeknu, že máme vlastně oba dva pravdu. Je to tak, že můžeme to nazvat, že on bude spící, řekněme, že bude víc pasivnější, no. A že ta žena bude víc v tuto chvíli aktivnější. Ano, je to ve svým podstatě tak, ale my bychom mohli vlastně, protože závisí taky na nás lidech, jako těžký to zase popsat doslov, že si přejeme, pokládám teda otázku divákům i cesty k sobě, jestli si přejí opravdu ten ženský princip. To znamená, jestli opravdu ho v srdci jako cítíme, že jsme na tu novou epochu, opravdu novou duchovní epochu jako připraveni, jestli jsme schopni vlastně i v sobě změnit ten tón, změnit ten charakter přijmutí toho ženského principu, jak si ho v sobě i vyvolat, jak si ho nechat prostoupit tím životem, že teda začínáme být v tomto aktivní. Jo, že pomůžeme i tomu ženskému principu, aby dosáhnul ty své aktivity, že ho podpoříme, protože všechno je symbioza a všichni určitě známe, kdo Alžbětka má svého syna, takže určitě porodem taky prošla a máme pupeční šňůru.
A já bych to přepsal k něčemu takovému opravdu zase, bych řekl, mysteriózním, opravdu, jako bych řekl dokonce to mysterium, tak ta pupeční šňůra, co dělá ta matka, ten ženský princip, je, že on nás navrací, jaksi, a já bych neřekl, do toho původního znění. Nebude to už stejná symbolika toho ženství jako předtím. Musíme si tady uvědomit jednu důležitou věc, že my jdeme dopředu, my nejdeme dozadu, takže nemůžeme chtít to, co bylo třeba před 2000 lety. Hmm. To prostě už je něco, co bylo prožitý, i když to bylo třeba super, bylo to perfektní, ale duše se primárně vyvíjí, ona je v rozvoji. Takže my naopak, ta esence jde dál, my naopak máme přemostit z té minulosti ještě dál do budoucnosti. Ten ženský princip nese něco novýho. Já tady vnímám, že prostě to je něco, co je ještě nepopsanýho, co nemusí mít v tuto chvíli žádnou charakteristiku, protože on se z těch čistých vod bude teprve vylévat a bude dostávat teprve něco, co to bude vycharakterizovávat. Jo? To znamená, je to ještě něco, co je nepopsanýho, ale my máme být těmi přijímajícími. Čili takový klasický divák by se zeptal, znamená to, že do budoucna budeme se obracet k bohyni a ne k Bohu? Tak, ve své podstatě tím bych vás chtěl i jako vyzvat, protože naše energie, náš život, naše duše je důležitá a každý ve své podstatě, když to řeknu, jsme takovou ekologickou jadernou elektrárnou, jo? Když to řeknu, jakoby prostě, protože máme všichni obrovské množství energie. A ta bohyně nás taky potřebuje. To znamená, víte co, všechno je ve svobodě. A pokud chceme žít v nějakým třeba teroru, tak samozřejmě, tak můžeme žít. A sice bohyně nebo ten ženský princip je nám otevřený, ale je třeba, aby jsme zavolali, aby se vědělo, že jsme jako na tu epochu připraveni, že opravdu už jsme vyzrála společnost, která chce stavět na úplně jiných principech, takže je potřeba, aby náš hlas byl ozvěno k té bohyni, prostě, aby nás slyšela, aby opravdu nás volalo tisíce, miliony, ne-li miliardy, protože aby se to začalo prostě polovat, protože ten ženský princip nedrancuje, jo? On je takovej v té lásce čekající, no a nebude chodit zase tam, kde není chtěn, jako proč, jo? Aby mu bylo ubližováno, prostě. Takže samozřejmě je to v transformaci, to mysterium v transformaci je, ale hrajeme tam nějakou spolu roli. To znamená, jsme na to spojení. A jestliže chceme dosáhnout tohoto věku, tak ano, tak pojďme teda se všichni v nějakým tom rituálu, třeba dnešní video přijmete jako takový krásný rituál, zapalte si svíčku a pojďte s náma právě zavolat tu bohyni do svého srdce, protože přeci v tom je to krásno. Takže pojďme si udělat to krásno. Takže velice dobře jsi to řekla. Ano, divák si má představit to, že je potřeba, že ten božský princip je třeba vzývat. Tedy dát mu vlastně šanci, aby se, on už se rodí, ale aby ještě byl třeba mnohem aktivnější, aby bylo slyšet od nás, že to tak chceme. Že nechceme už ten svět, který je plný bolesti. No a já se vrátím k té pupeční šňůře, protože to s ním prostě jako souvisí, protože miluju svoji mamku a třeba se podívám na své video a ti děkuju ve svém životě za všechno, co jsi pro mě udělala. A mám takhle slzy na krajičku, protože se prostě potkáváme všichni a měli bychom si vážit svých rodičů a i maminky, protože opravdu pro nás dělají obrovsky, obrovsky moc a mají to někdy hodně náročný, aby jsme jim dokázali zase naspátek tu lásku dávat. Tak co se týče toho ženského božského principu, tak to je taková duchovní šňůra, která ve své podstatě má oproti jako principu tomu mužskému nebo
nás volá vlastně naspět, volá nás k jednotě, volá své děti k tomu, aby se jako navrátili pod ty křídla té matky, pod tu, řekněme, pomoc, pod to, pod ten vyšší princip, pod tu intuici, pod tu lásku a tak dále. Takže řekněme, že ta epocha spočívá v tom, že je volán ten duch, to tělo k obrodě ve své podstatě, to znamená tím mateřstvím, obrodě, tedy uvědomit si, že je potřeba něco změnit v našich fyzických tělech, že je potřeba změnit přístup k životu, že je jedna matka země a že nemáme dalších 10 matek zemí nebo země, jak bych to správně sklonil, omlouvám se, a že opravdu jako je potřeba jí chválit, je potřeba jí dát jako dár. Když jí budeme drancovat, těžko se přesuneme, přátelé, v tuto chvíli na jednu další. A zase je to o každém z nás, že se můžeme trošku všichni uskromit v něčem a zase na druhou stránku, aby nám tady spolu bylo dobře. O to tady jde. Mm-hmm. Už se dokáže představit, jak se lidé nad tím zamýšlejí a říkají si, jaký mám oslovit? Tak znáte, prvotně možná bych řekl, a teď to bude zase znít tak jako prvotně volat srdcem. Podle mě to je jeden z nejsilnějších telefonátů prostě pro všechny a pro všechno, protože jestli řeknu, že tebe mám rád a mám tě rád srdcem, tak je to to nejvíc, co člověk člověku může dát. Natož vlastně, když zavolám srdcem bohyni, takže jenom když možná i bezhlasně vnitřně ucítíte, že ji chcete prostě přivolat, a to srdce má jednu z největších frekvencí na světě, jiná frekvence srdce, láska je největší vibrací na světě. Takže tam nemusíte dát ani ten žádný hlas, ani tón, ani slovo. A můžete opravdu jenom vyslat bohyně, může to být vlastně jenom řečeno tím srdcem. Samozřejmě, kdo chce použít třeba opravdu nějakou tu, řekněme, rozumovou složku a vyslovit teda nějaký, tak bych klidně se otevřel úplně jakoby třeba skutečně bohyně Isis, tomu jejímu obrovskému, jak bych řekl, láskyplnému zdroji, jo? Protože ona, víte, že o ní mluvím dost často, já o ní můžu skutečně mluvit, protože říkám to s úsměvem, radostí, protože to je vlastně ještě, řekněme, před Marií, jo? Takže vy se třeba modlíte k paní Marii, ale na druhou stránku částečně nebo víceméně se modlíte k bohyni Isis, jo? Jenom nějakým způsobem se přetransformovala, ona tady byla vlastně dřív, než my si všechno jako myslíme. To ale neznamená, že byste skrze panu Marii se nemohli dovolat vlastně bohyni Isis, je to ženský princip, jo? Je to jako další její nějaká vlastně část, ale řekněme, ta její diamantová složka je prostě bohyně Isis, která bych řekl je jedna z bohyní, která skutečně je, dokonce bych řekl, že ona zaslíbila, podepsala cestu, opravdu pečeť samu dala, že to lidstvo pozvedne. Takže ano, jestliže dokážete vyslat miliony modlitek bohyně Isis, tak je to právě ta, která dokáže i nějakým způsobem tu hmotu přetavovat. A když bych šel třeba ještě nějakým způsobem veš, tak pak je to, řekněme, úplně zero, tak je to úplně jako čistota pratrům a jenom vzývat vlastně ženský princip bez v podstatě neosobně, bezhlasně a vlastně přivolat ho vlastně tou podstatou toho srdce. Některé kultury, někteří nazývají pramatka vesmíru nebo kosmická matka, vesmírná matka. A tak to je. Prahmota. Tak to prapodstata. Je. Tak to je. Ve své podstatě, proto my jsme na to. Královna nebes. Královna nebes. A musíme si říct, že tam je velký lék, jo. Všichni víme, a zase se vrátím trošku zase lehce na zem. Víte, když nás vždycky maminka pohladila, když nás něco bolelo, tak přeci sami víte sami, jak vás, i kdyby vás něco sebe víc bolelo, jak to vlastně ten dotek té matky vlastně léčil, že vlastně uzdravovala, aniž byste museli spolknout třeba nějakou tabletku, že jenom vůbec dotyk toho mateřství je důležitý. Takže
když to zase převedu do absolutna, úplně do další, úplně o XX levelu prostě nahoru, tak přesně si dokážete představit, jak ta bohyně matka, bohyně Isis dokáže léčit. To je, až bych řekl, spása lidstva. Jo, protože to je něco, co je vlastně miliardakrát silnější než cokoliv jiného, ale samozřejmě ona se nenutí, jo? Ono nejde o to, ženský princip se prostě nepodsouvá, ženský princip jako nebude zase chodit úplně tam, kde nebude vítaný, protože nemá to zapotřebí prostě, takže je potřeba otevřít jako tu náruč tomu, ale věřte, ten svět se může hodně změnit. Jako už teď, proto říkám, jsme nazvali to video Nová epocha přichází, protože ano, je to něco, co jako bude končit, ale bude vlastně něco obrovsky nového začínat. A znovu chci říct, nehledejme ani nějakou symboliku jako minulou, ale opravdu je to věk, kdy se obroze zase jsme v jiném časové době než tisíce let prostě naspáte, takže vlastně ten význam návratu té božské matky, královny nebes je vlastně úplně zase v jiným podstatě, protože i samo to božství vlastně principiálně se nějak vyvíjí, i samo neustále, takže se nebude vracet zase 2000 let naspátek. Naopak, my všichni tady, co třeba sledujeme tyto pořady nebo se rozvíjeme, přeci jdeme dopředu, nestojíte na místě, takže ano, a přijmejme, a třeba bych řekl, a možná tady otevřu, jak to řekla dneska i Alžbětka, a prostě otevřu to téma, ať třeba nikomu se líbit bude nebo nebude, ale ty jsi řekla krásnou věc vodu nebo někdy ve čtvrtce toho videa prostě, a třeba jsou i jako nepohlavní, jo, jakoby. A já bych chtěl říct, aby jsme nacházeli soucit jeden k druhému jako lidskému člověku. Opravdu se, jako my, co se nějakým způsobem vymezí v našich životech, že ten člověk je trošku třeba jiný, jako jiný. Proč by byl jiný? My máme něco, co je strukturovaně daný, a od toho, co je daný, všechno říkáme, že je divný. Jo? To znamená, jakoby vlastně, co už se nějakým způsobem nevejde do té naší struktury, tak to už považujeme za divný. Takže já jsem otevřený jako lidem všech orientací, jsem otevřený lidem, prostě, který prostě si mění svý pohlaví, jsem otevřený lidem, který prostě cítí se třeba jako nebinární, že opravdu nemají potřebu řešit ani to pohlaví. A jsem otevřený lidem všech barvů pleti, vyznání, jsem otevřen lidem, který třeba mají úplně jinou kulturu, ale jediný náš společný language je prostě řeč srdce. A v tom já vidím prostě jedinou možnost. A zase se ještě vrátíme k té bohyni matce. Teď přeci nemůžeme být furt stejný. Teď proč? Jako přeci nemusíme furt žít stejně. To, co se žilo před 2000 lety, považujeme jako, že je prostě nedotknutelný, ale svět se vyvíjí, všechno je v pohybu. To bychom teda museli říct, proč teda před x lety byl Trabant a dneska jezdíme BMW za 3 miliony. Jo, taky bych mohl říct, proč vám nestačí, taky to byl vývoj. Takže jestli někdo třeba cítí vlastně být jakoby prostě jiná, protože musíme si říct, že duše, tohle je nějaká schráně, která prostě skrze kterou projevuje prostě naprosto všechno, takže ty si s ní hraješ, takže ty tam zkoušíš všechny různý jako ve své podstatě jako věci, možnosti a tak dále. Takže proč nebýt otevřený světu, proč nebýt otevřený lidem a lidským srdcím a nechat žít všichni v lásce a nesoudit. To myslím, že je ten jeden soud, že jsme hodně staromodní v mnoha věci, takže kdo má takový vyznání, tak se teda ať se vrátí k Trabantu a nejezdí v luxusním autě. Ono v podstatě, ty zákony fungují tak, že vlastně, když jsi v jednom extrému, tak se pak dostaneš do druhého extrému. Tak, takže teď tak. My jakouko možná zažijeme druhý extrém tak. A pak se dostaneme do středu. Tak, pak se to vlastně... Tak to, jak to je správně? Jak je to správně, protože, a teď si řekla, proč, ale já jenom teda Alžbětce, prostě protože já tady furt jako jedu. Ne. To je rozhovor s tebou. Já bych řekl, že to je naše video. Víte, já už nemám ani moje. Já to ani nepotřebuji, aby bylo něco moje. Je to naše všechno prostě. A prostě jako vlastně si to užívat prostě, takže je to naše. A chci říct tady jednu věc. Položím já teď otázku teda Alžbětce.
A proč vnímá, že to jde do toho extrému teďkom? Proč je důležitý, jako vlastně, aby byl teď ten ženský princip? Proč je to tak důležitý? Protože ona musí vyrovnat, dát do rovnováhy ten obrovský deficit, který tady vznikl v tom patriarchálním mužském světě. Čili to víme, čím jsme si procházeli a co máme za sebou. Čili aby se vyrovnal ten obrovský deficit, musí teď být víc tam toho druhého, aby pak nastala rovnováha, střed, kde vlastně pak bude opravdu o zdravou společnost. Přesně tak, jako Alžbětka to řekla, jako možná se nám nějaké události můžou zdát extrémní, že jako nějaké věci jaksi začínají vybočovat z normálu, ale oni začali vybočovat i předtím, to bych dneska mohl říct, proč je tady tolik zla, nebo že jo, to taky není normální, že jo. Takže já si vždycky pokládám otázku, že když jsme tak úžasné bytosti, které sem přišli, ten čas v jednom těle, když se nebudu bavit o nějaký reinkarnaci, je obrovsky krátký a já vždycky říkám, proč si krásnou ničit jako zlem, jo, teď fakt nám tady všem může být dobře, že to je vlastně úplně jednoduchý, primitivní, že nemusíme zatím hledat složitosti, mít dobrý srdce je prostě to důležitý, ale přesně ten ženský princip se může začít vylivat nějakých mnohem extatičtějších jako kdyby stavek, ale samozřejmě on to musí vyrovnat. Proto nějaký třeba věci, události, nikdo to může snášet jako těžce, ale je to v pořádku, protože my se pořád bavíme nějakým o ženským mužským principu, ale musíme to taky vzít vlastně jako kdyby trošku abstraktně nebo prostě vystoupat do těch duchovních rovin. Je to něco, co se nedá vlastně popsat. Jo? Je to vlastně, řekněme, alfa, omega, řekněme, to samotný zdrojový kód. Jo? A to vlastně vůbec nejde uchopit do naší jako řeči, že skutečně v tom ženském principu se začne vyvažovat absolutně všechno. A třeba i velice jako extaticky silně, ale je to potřeba, protože se musí přesně dostat jakoby všechno jako dorovná, aby se obě dvě tyhle ty jako důležitosti jako spojily. No, musíme si říct, že jsme spadli trošku do pekla, no, můžeme si za to sami prostě. Mně se moc líbí film Poslední vládce větru, kde vlastně ty dva principy jsou nádherně znázorněny, kdy ta nadvláda toho ohně, těch mužů, vlastně nechce dovolit další vývoj světa, chce neustále vládnout. A ten ženský princip, ta voda se zvedne, ukáže svoji sílu a řekla dost. Teď je čas, aby tady byl mír, tak. Aby tady byl klid tak. A teď na chvilku převezmu svoji roli já. Tak. Tam je to Poslední vládce větru. Doporučím každýho, nádherný film. A vlastně a ten vítr, ten čas vodnáře, ten vítr, ten tam hraje tu roli toho, jakoby toho, který to přepoluje do té nový, který podporuje tu novou dobu, ten ženský princip. Právě, aby jednoho dne nastala ta rovnováha. No. A taky je tam nádherně ukázáno, promiň, hned ti dám slovo, že vlastně ten mužský princip je velmi zavěrovaný. Když to ten ženský princip, který neměl celou dobu žádnou moc, žádnou sílu, tak on vlastně tím, že zůstal na okraji společnosti, tak neměl možnost se tolik zavěrovat. Čili nemusel bojovat o moc, protože žádnou neměl. Nemusel bojovat o všechny ty statky, protože mu to nebylo dovolno. Měl jenom povinnosti, neměl práva. Práva měl mužský princip. Práva měl patriarchální systém. A ten ženský princip měl jenom povinnosti. A tam v tom filmu je taky nádherně vidět, že on, ta jeho síla je velmi pokřivená, zavirovaná a že vlastně je třeba, aby na chvilku nastoupil ten ženský princip, který vlastně v sobě měl velkou čistotu. A je nádherně vidět, že vlastně sice by navždy to takhle mělo zůstat, ale ten konec toho všeho je o tom, že to tak nezůstane, že to je jenom následující krok po něčem, reakce, ano, na akci. Tak. Reakce na akci. Jo. S tím naprosto souhlasím a ty jsi tady řekla jako jednu věc. On ten ženský princip ani nemá potřebu jako bojovat. Ne, on je silný, protože ono by to jako bojem prostě, ten ženský princip je vlastně v tomto velice inteligentní, že jo? On jde
přes ten princip té lásky, jde přes ten princip toho, těch vyšších intuicí, harmonie, tedy obrody té matky země, vlastně nekořistit prostě, jako, ale vlastně je tam ten balanc, takže přesně ta, jak si tam pramatka, myslím, podstatě přichází v té, řekněme, nejsladší cestě, ale zároveň i v té jako síle, že už ukazuje i, že je čas, jako, je to tak, protože my, když to řekneme upřímně, přátelé, moji milovaní, my bychom šli fakt do záhuby. My už jsme skoro. To už jako je opravdu cesta jako do pekla. A to vidíte někdy v běžných autech, jo? Že prostě stojíte v té koloně a lidi se furt zlobějí. A furt místo, aby jsme si jako udělali to hezký, tak, už, tak jsme hned už po ráno naštvaní. A vemte si, víte, jak funguje zlo? Už jsem to o tom tady mluvil několikrát, zlo a třeba samozřejmě tenhle ten princip. Vemte si, kdybyste zapojili třeba 7 miliard jako lidí prostě na nějaký zdroj, protože vlastně my si v podstatě vybíjíme neustále tím zlem. Takže ono stačí jedna věc, šup, to zlo dostane další dávku a teď to dostává vlastně v obrovských vlastně nekonečných dávkách, protože se vybíjíme. My se tím zlem vlastně neustále vybíjíme, jdeme válčit, jdeme tak a tak dále. Když to ten ženský princip přichází s mírem. Takže je to vlastně, bych řekl dokonce, prosba, prosím, jako aby přeci je hezčí žít v míru. Přeci je hezčí žít v lásce, přeci je hezčí žít v upřímnosti, než si třeba jako za zády pomlouvat. Je lepší přeci žít v radosti, než ve smutku. Když přeci všem nám, když si položíme tuto otázku, jsou nám to přeci příjemný, ty věci rádi přeci i přijdete někam, kde se na vás někdo usměje. Když jsou to základní prostě věci a oni, když se ale rozšíří prostě s tou matkou, tak vlastně úplně přijde obrovská duchovní vlastně závlaha pro všechny duše a samozřejmě řekněme ano, i přesun do vyšších vlastně dimenzí, vystoupání do vyšších dimenzí a vlastně do určitého stavu čistoty, protože my se teď pohybujeme na úrovni nečistot furt, jo? Ty, jak jsi to říkala, ty ve virech a já vnímám, že každý člověk by měl jako pracovat na té svý jako neustále očistný jako fázi, že jako málo kdo chce mít asi špínu v sobě, natož někde venku, že jo, prostě. Takže ta matka skutečně nám přináší jako velkou obrodu a proto to nazývám, dokonce bych to nazval velkou epochou. Jsme právě přichází, jsme v ní a vy jste vlastně toho součástí, protože zároveň my jsme přišli a každý den se rodí spoustu duší a zase nějaký odchází, ale v tuto chvíli jsme tady právě všichni ve výjimeční době a samozřejmě ona začíná, jo, je potřeba si uvědomit, začíná a že ještě o to možná větší práce je na nás, jakoby, aby jsme si tohle uvědomili, aby nám bylo dobře. A já bych dokonce sám za sebe řekl jednu tady duchovní nebo důležitou věc, mě vlastně baví pracovat sám na sobě, takže já si neumím ani představit o tom, že bych to tady jako proflákal. A já jsem kdysi řekl jednu věc, že jsem vědomě obliknul toto tělo a že můj duch, má duše, obývá toto tělo a používá ho ve svým podstatě k tomu, aby naplnilo tu cestu. Nebo, jak bych to řekl, když přijdete do krámu a víte, že vám ten oblek nebo prostě to oblečení sedí, tak já jsem přesně věděl, že tohle tělo mi sedí a že to bude jízda. Že to bude prostě jízda a že si tu jízdu užiju i třeba z toho hořkosti, i toho sladkosti, protože někdy, když se stanou nepříjemně, to všechno zvládnou a zbytečně si jako tu cestu nestěžovat a opravdu si jako dělat krásnou. Takže vzívejme ženský princip, vzívejme hojnost na nás, vzívejme, protože z bohyní vlastně přichází vlastně opravdu hojnost, ne chudoba, nepřišli jsme jeden druhýho sem jako okrát, v tom smyslu nepřišli jsme vytloukat chudobu, ale vlastně každý si zaslouží žít vlastně jakoby v hojnosti, takže bohyně i si matka, když to znáte, zase když se vrátíme jako do děcka, co pak maminka by nám odmítla něco, když jsme něco chtěli, samozřejmě musí tam být nějaký balanc, že nemůžeme mít všechno, ale že maminka slyší naše přání a že vždycky jste svým dětem určitě pod stromeček nebo k narozeninám dali přesně, co si přáli. A teď si vemte, že ta božská matka slyší naše přání
a vlastně ve své podstatě je otevřená vlastně, jakože se ty věci zhmotňujou, jako to znamená opravdu ty přání se hmotní, takže ona vám je splní. Děkujeme. Krásnou cestu životem, přátelé. Miluju vás.